Zdravím vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady opět festivalový jarmark. To znamená, že dneska zase začneme nějakou speciální nabídkou. No, minule jsme tady měli M6, což je podle mě zatím asi ta nejzajímavější nabídka, jaká tady byla. Tak pojďme zjistit, jaký další prémiový tank tady dneska je. Jaký další osmičkový prémiový tank. Jdeme na to. Otevřeme si tady tu tabuli. Tady vzadu za mojí KV5, no prostě jako vždycky. A už se nám to načítá. A tentokrát tady máme AMX 1357. Tak počkat, to není osmička. Máme tady první sedmičkový týr AMX 1357. A bez speciálního maskování. Tak to znamená, že je tady prémiový tank, který ještě nemám v garáži. Jako opravdu nemám v garáži. Takže dneska budu kupovat nový prémi za Goldy. Super! No, tak tohle to mi udělalo velikou radost. A věřím, že některým z vás taky. Protože je to teda obrovská náhoda. Ale u nějakého předešlého videa se mě někdo z vás ptal, proč ve festivalovém jarmarku není AMX 1357. No, je tady. Podívej se na to. AMX 1357 právě teď dorazilo. To je super, já mám totiž v garáži AMX 1357 GF, to je ta speciální varianta s maskováním, ale tuhletu variantu bez maskování nemám, podívejte se na to. Já mám tohleto a tohle nový ještě ne, takže dneska kupuju nový prémiový tank. Přeci jenom jsem se toho dočkal. Na festivalovém jarmarku se objevil nějaký prémiový tank, který ještě nemám v garáži. No tak to pojďme napravit, koupit za zlaťáky a tenhle tank můžeme koupit za 5300 zlaťáků, což na sedmičkový prémiový lehký tank je dobrá cena, protože zároveň tenhle ten lehký tank je velmi zábavný a docela dost dobrý na bojišti, takže jo, kupujeme, koupit balíček, ano, za 5300 zlaťáků, budou k tomu ještě mise, místo v garáži a nějaká posádka, i když teda nějakou dobrou posádku zrovna pro francouzský lehký tanky mám, takže tu asi potřebovat nebudu, tu, kterou k tomu teďka dostanu. Děkujeme za nákup AMX 1357, je to tady. Nový prémiový tank, tak právě teďka můžete vidět, jak jsem si koupil nový prémiák, super. Počkat, jak to vypadá? Jo, jsou opravdu úplně stejný, akorát, že jeden má maskování a druhý ne. No to taky nevypadá, protože tady u toho bez maskování to vypadá jako kdyby to, co má pod tou věží, bylo takový trošku větší, jo, než u toho, co má to maskování. Nevím, jestli to dělá ten bílej pruh, asi jo, jo. Nejspíš jo, každopádně tohle mi dělá velikou radost, mně se s tímhle tankem hraje dost dobře a teďka ho mám vlastně v garáži dvakrát, takže dvakrát můžu odjíždět dvojnásobky a navíc tady na to můžu mít i nějaký speciální kamufláže, který se třeba pro tohle vozidlo budou hodit, takže za mě super. Krásná nabídka a tohle mi udělalo velikou radost, protože je to opravdu tank, který jsem doteď neměl v garáži, takže teďka už mám 410 tanků. No, to je docela masakr. Tak jo, tohle je hodně dobrý. Přijmeme si ještě dnešní misi a pojďme se na ní podívat, protože tentokrát tu misi asi opravdu splním s tímhletím tankem, který jsem si teďka koupil. Mně se to dost líbí, tohle vozidlo. Super! Pojďme na ty mise. Dobře, pojďme se na to podívat, jak to tady vypadá teda. Takže, co tu máme tentokrát? 2 žetony nebo 3 žetony můžeme získat? Pojďme to zjistit. Sjedeme trochu dolů, tankový festival, festivalový jarmark, 9. den. Získat 350 základních zkušeností, můžeme to splnit jednou a získáme 2 žetony. Velmi jednoduchá mise. No a potom tady mám samozřejmě ty mise na více zkušeností pro AMX 1357, což je tady dole mezi ostatníma prémiovýma tankama tady, že jo? No jasně, tady to máme. Super, vy ani nevíte některý z vás teďka, jakou mám radost, protože, no... Sice jsem doufal v to, že by ve festivalovém jarmarku mohl být nějaký prémiový tank, který ještě nemám, ale říkal jsem si, že spíš tam nebude, jako jo. Prostě něco mi říkalo, že asi žádný novej tam nebude, ale přeci jenom mám AMX 1357 a je za docela dobrou cenu, jo, za to taky velký palec nahoru, protože u takovýhleho tanku bych čekal spíš třeba 7000 zlaťáků, ale pěkný, jo, za... Ty zlaťáky, za který jsem to koupil, 5300, to je moc dobrý. No na závěr tohoto videa si ještě v rychlosti něco málo řekneme o tomhletom tančíku, protože tím, že mám docela dost bitev nahráno s tímhle
druhým, co má to maskování, tady vlastně mám i vítězný znak, tak samozřejmě tak nějak vím, jak se hraje i s tímhletím, že jo? Oni jsou vlastně úplně stejný, jenom to maskování tam je jediný rozdíl. No tohle vozítko je velmi, ale velmi zábavný. Už jenom když se na něj podíváte, tak vypadá šíleně, že jo? Dělo delší než zbytek tanku. Co je ale hlavní, je to, že je tady zásobník na 8 nábojů a doba nabíjení mezi výstřely je 1 vteřina. Což je šílený masakr. Doba úplného nabití zásobníku je potom 16 vteřin. Což taky není zrovna moc na to, že je tam 8 výstřelů. No, co je problém u tohoto tanku, je samozřejmě teda poškození. Když už to má tolik nábojů v zásobníku, je vám jasný, že to poškození asi bude trošku slabší, že jo? No, poškození je jenom 90, jenomže tím, že máte tolik výstřelů, tak když se k nepříteli dostanete třeba ze zadu, tak máte velkou šanci, že ho zapálíte, nebo mu poškodíte nějaký důležitý modul a toho bude dost bolet. Takže taktika pro tenhle lehký tank? Hrajte to na pasivní nasvěcování až do chvíle, kdy uvidíte nějakýho osamoceného nepřítele. V tu chvíli se na něj vrhněte, oběťte ho, nastřílejte do něj celý zásobník a pak rychle pryč. Získáte spousty poškození a pokud vám tým pomůže, tak i nějakou tu asistenci. Tohle je podle mě ideální taktika pro tohle vozidlo. Neměli byste hrát jenom agresivně, a neměli byste hrát ani jenom pasivně v nějakém keři, ale měli byste z začátku prostě pasivně nasvěcovat z keře, ano, opravdu z nějakého keře, a v pravou chvíli vyjet z toho keře, dostat se za nepřítele, vystřílet zásobník, utíct pryč, stáhnout se někam za spojence a potom znovu s pořádnou posádkou najet do nějakého keře a zase nasvěcovat nepřátele a takhle to opakovat, dokud nevyhrajete, a nebo dokud vás někdo nedostane. Ale nebojte, než vás někdo dostane, měli byste už mít docela slušný poškození. Tohle vozidlo dokáže napáchat obrovský škody díky tomu zásobníku. No ale to už by bylo ode mě všechno z tohoto videa. Já doufám, že se vám tohleto kratší informační videjko líbilo, že vám přišlo zajímavý. No a pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Udělá mi to velikou radost. A pokud byste mi chtěli udělat ještě větší radost, než mám teďka z tohohle prémiového tanku, tak dejte odběr. A taky můžete tohleto video sdílet mezi svý kamarády. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi, jestli někdo z vás si bude tenhle ten tank kupovat, za mě je to opravdu superový, zábavný vozítko, já si vaše komentáře jako vždycky pročtu, no ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, takže zatím čau!